je moje jméno jako Kupřej a jsem zpracovatel rozdělový studie na tuto, na tento záměr. Že zde je zde padlo několik výhrad z různých úhlů pohledů, tak bych na to nějakým způsobem chtěl zareagovat. S tím, že samozřejmě nějaký detailní úvis po pořádání předpůjde určitě v každém případě uvedem, na něco zapomenáš. Začal bych nejdřív tím stávajícím výmyslným zatížením. Vlastně, co to je vlastně, jaký je skutečný stav stávajícího výmyslným zatížení tady v lokalitě Opatova. Pro posouzení toho stávajícího výmyslného zatížení zásadní, co je paragraf 11 zákona o hluší odstavec 6, který jasně říká, jakým způsobem tohle vyhodnocení má být udělené a na co má být právě větší zřetel. Jsou to ty čtvrce, které teda nějakým způsobem jste viděli a prezentovali. Já bych se chtěl jenom vyjádřit k některým těm číslům. Z nejvyšší koncentrace, která tady která na území vlastně toho záměru je upatrována, je pro oxidy dusíku 33,6, přičemž výmyslný limit je 40. Takže není to tak, že by to bylo z hlediska tohle právního předpisu na limitě zatížení území, nebo ta hodnota se blížila k výmyslnému limitu. Je pravda, že v Praze a v Brně jsou jediný čtverce, kde dochází opravdu překračování platných místních limitů pro oxidy dusíku, kde jsou koncentrace větší než 40. Je jich velice málo, jsou vlastně myslím 5 nebo 6 těch čtverců. Ale tahle lokalita to zrovna není. Další jsou koncentrace pro průměrné roční koncentrace PMS, které tady byly zmiňovány. Nejvyšší koncentrace, která se tady na území Opatova nachází, je 27,1, limit je 40. Samozřejmě není to ani tato hodnota, není blízká hodnotě výsledního limitu. Pro škody vyroupem četnosti překročení výsledního limitu. Padlo tady, že na území Opatova jsou překročeny výsledního limitu pro nejvyšší koncentrace PMS. Z tohoto vyvezení, který dává ministerstvo životního prostředí, tak nejvyšší hodnota je 46,9, aby byl překročený limit 50. Tím vůbec nechci říct, že na území Chorvary jsou, nebo že není významné místní zatížení škodlivého PMS. Jenom to je prostě potřeba říct všechno, tak jak to nějakým způsobem je. Co se týče škodlivých benzenů, tam se není o čem bavit, protože ty koncentrace jsou malé, ale před rokem benzoa, které jsou vyměňované, pro které jsou území Opatova a kromě dvou šverců na území celého hlavního města Prahy překročený místní limity pro benzoa, které jsou, taková je skutečnost a taková skutečnost se obávám, že ještě další rok bude, stejně tak jako to ve všech významných městech, na území celé České republiky. Svůj podíl na tom má automobilová doprava, nicméně podle posledních výzkumů jsou to především malé spalovací stroje, které obzvlášť v zimním období se staví o to, že ten emisní limit je přešvihnutý. Takže to je jenom na okraj. Dál bych řekl, že my jsme se absolutně nebránili tomu výst všechny údaje o místním zatížení na území vlastně Opatova jako takovýho. I ty, které prostě pro ten záměr nějakým způsobem prostě jsou nepříznivé. Proto se v té rozprávě studií uvedli výsledky modelu ATEM, který ano tvrdí, že na území Opatova jsou překročeny četnosti překročení místního limitu pro škodlivinu BMS. Pro denní koncentrace. Proto jsme to tak uvedli, protože je to taková skutečnost a model ATEM je jeden z těch, který je doplňkový a může nějakým způsobem popsat místní zatížení na území Opatova. Další věc, která je, který bych se chtěl nějakým způsobem vyjádřit, je ještě vlastně měření automatického i místního monitoringu, který je vlastně prováděno u vás tady na území městské části Praha 11. Na ulici Dímova a na ulici Dubů.
Je perfektní, že městská část sama o sobě provádí měření automatického místního monitoringu nebo financuje, nebo v jiných případech je perfektní, pokud se investor, nějaký velký investor z toho městskou část dohodne na tom, že nějaké měření automatického místního monitoringu bude sponzorovat nebo platit. Je to naprosto úžasné, já to beru jako velký přínos. Nicméně, když je třeba jedna věc, aby to měření mělo svoji vypovídací schopnost, musí být v takzvané databázi ISCO a musí ty výsledky být nějakým způsobem dlouhodobě validovány, že oni nejsou rozhodující pro to, jestli těch čtvrtcích bude překročený místní limit nebo ne. Kdyby ty výsledky byly validovány, tak by ten zpracovatel vlastně těch čtvrtců toho místního zatížení musel brát v potaz. A to je myslím, nebo když se toho myslím zatížení, je to nějakým způsobem výsledek toho vašeho měření ovlivnilo. Je to jenom takový doporučený pro městskou část, aby když tak na tímhle tím nějakým způsobem zamyslela. Jenom ještě řeknu jednu věc, ulici Vítímova měření, kde ještě se pohybovaly k vysočilce 29, 30, 33, 36 a pak najednou v roce 2011. A pak najednou v roce 2012 skončili z 52 cm 56 mikrogramů na metr krychlový. Je to více jako 50% a vyšší koncentrace už jsou jenom na ulici Libero. Já si myslím, že tohle chtěl provozovatel právě nyní k tomu, nebo bych se měl zamyslet, jestli prostě vůbec je to reálné, protože takový vesko v těch místních koncentracích, prostě běžně nebývá. Nikde jsem to nenašel. A tím, že dělám nějaké ty programy, které se všechny kvalitě rozluší, tak jsem dělal zase všechny měření automatického místního monitoringu a zrovna na rok, že nebude to nestačilo. Takže si myslím, že to bylo dobré se nějakým způsobem na ty výsledky podívat. Tak, teď bych se ještě chtěl vyjádřit k těm poměrným ročním koncentracím benzoa a pyrenu. A proč vlastně jsou vypočtené koncentrace zastávě v těch rozdílových studiích rozdílů. Ten základní problém je, že benzoa pyren je škodlivina, která se dlouhodobě prostě brala jako že prostě je v roku 2000, jenom protože je není zásadní, protože do konce roku 2012 platil cílový emisní limit, ne emisní limit, cílový emisní limit, který jehož právní váha byla prostě, řekněme, spolehlivá. Když se prostě vedlo patrnosti, že ty koncentrace nějakým způsobem jsou, a proto počkat. V roce metodické pro vyhodnocení benzoa a pyrenu byly stanoveny nějaké emisní faktory v roce 2003, které nějakým způsobem byly validované v roce 2006. Prostě se pravdě, že nějakým způsobem jsou a to. Tyhle ty koncentrace, nebo tyhle ty emisní faktory toho, co ty auta vypouštějí ven, řádově větší a vycházeli z předpokladu, že velké množství emisí, vlastně, které působí to emisní zatížení tím benzoa a pyrenem, tvoří automobilová doprava. Proto vlastně ty výsledky toho vyhodnocení v těch prvních dvou studiích byly stanoveny, byly vlastně počítány na to, že byl předpoklad, že emisní zatížení tvoří především automobilová doprava. V roce minulý rok došlo kolegium odborníků k názoru, že ten vliv automobilové dopravy jako takové na emisní zatížení benzoa a pyrenu, na emise benzoa a pyrenu, je prostě nadhodnocený. Je nadhodnocený a významný. A proto je to jeden z důvodů, proč až se ujednotilo vlastně i nějaký postup vlastně vyhodnocení emisního zatížení. Tak jsem udělala nová metodika v roce 2013, která teď v současné době je prostě braná jako to pravý ořechový, co se týče těch emisí z automobilové dopravy. Tam emise nebo ty emisní faktory, které jsou z hlediska benzoa a pyrenu, jsou nižší než byly ten typ původní. Což říká, neříká nic jiného. Ano, my jsme
my jsme se vnímali, že prostě trtivá většina místního zatížení z automobilové dopravy. A za stávajících podmínek se říká ten vliv benzová pyrénu nebo vliv automobilové dopravy na benzová pyrénu byl přednašený. My se teď domníváme, že je to prostě jinak. A ty místní koncentrace, nebo ty emise jako takový ty místní faktory, to, co ty auta vyfukují vlastně jako plynem, jsou nižší, než jsme se domnívali v roce 2003, nebo v případě centra dopravního výzkumu 2006 a 2008. Vítečná demagogie. Já vám děkuji a poprosím ještě krátkou reakci paní Kožičkou, která se zažívala v studii zdravotních rizik. Tak jestli k tomu něco chce říct. Já jsem zažívala studii vlivu na veřejné zdraví. Chtěla jsem jenom zareagovat na vaši poznámku na počet obyvatel, který zemřou v důsledku toho záměru. Chtěla bych říct, že Světová zdravotnická organizace vydala v roce 2005 zprávu, že zvýšení suspendovaných částic v frakce PM je ampulu o 10 mg na za rok se zvýší úmrtnost obyvatel nad 30 let o 6%. Ale zvýšení o 10 mg na metr čtvereční. Tento záměr má spočteno zvýšení v desetinách mikrogramů. To znamená, že ten záměr vůbec neovlivní úmrtnost. Je to opravdu na Světové zdravotnické organizace, jsou na to výpočty a v současné době je v okolí vlivé pozadí, které je asi 26 mikrogramů PM10, je úmrtnost asi 3 osoby, počítaný 4499 obyvatel nejvyššího okolí. Takže zabijeme jenom 3. To je pozadí, v tom, kde žijete, to není vlivem tohoto záměru. Je tak malý, že toto vůbec nezvýší. Nezvýší ani pozadí. Jestli máte jako jiný na vysvětlí, tak dobře, ale já opravdu ne. Ale to všechno bylo vysvětlí. Já vycházím z výsledky studií a ty studie prostě dodaly tyto výsledky. Ten záměr opravdu nezvýší suspendované částice o víc než o 10 mikrogramů za rok. Co dá na suspendovaný částice? Prosím o klid. Ještě se vrátím, tady nebylo zodpovězeno nějaké otázky z podduší a týkající se sekundární prašnosti. Tak to bych poprosil, a to, co se týká měření, které bylo provedeno, zde vzpomínka o nevhodnosti doby a tomu bylo provedeno. Tak, co se týče sekundární prašnosti nebo A, aby se suspendovaných částí. Model NEFA 2013, ještě bych se pak měl vyjádřit vlastně v hodnosti toho modelu jako takového. Co se týče těch suspendovaných částic, model NEFA 2013 má v sobě nese už výpočet vlastně jakoby těch suspenzí a fugitivních emisí z těchto znečišťování vzduší. Prostě ho má v sobě zabudované jako algoritmus. Takže to je jedna věc. Pak bych se vyjádřil ještě k vhodnosti toho měření. Jeden měřící den, já teď budu mluvit o automatickém emisním monitoringu běžných škodlin, nebudu mluvit o benzoapyrénu. Jeden měřící den toho automatického emisního monitoringu vychází tak průměru na 7 000 korun. Aby
výsledky toho modelování nebo aby výsledky toho měření byly použity jako hodně významné, je to o významnosti těch dat významné, tak by bylo potřeba, což vlastně už se provádí na těch běžných měřících stanicích, nějakým rok měřit, aby prostě to mělo velkou významnou vypovídací schopnost. Tohle to naše měření, které jsme prováděli v rámci tohle vyhodnocení toho stávajícího zatížení, je pouze doplňkové k těm všem datovým vstupům, který jsme nějakým způsobem hodnotili. Což znamená, čtverce V přílohy číslo je právě zákona o vzduší, plus modelování a modelování matemem, vyhodnocení automatického ministrického monitoringu validovaných dát plus vyhodnocení automatického ministrického monitoringu, který provádí městská část právě 11. Tohle byl jeden z dalších podkladů, jakým způsobem těm datům se došlo, jakým způsobem se měřili, jakým způsobem měli vyhodnocení. Je jasně popsáno v jednostrojí studia vlastně výsledkách těch vyhodnocení toho výsledkového měření. A to je asi tak všechno, co můžu tomu říct, jestli to je vhodné nebo nevhodné, je to jeden z doplňkových materiálů pro stanovení místního zatížení. A ten zásadní jsou ty čtverce vydávané Českým hydrometeorologickým ústavem, a které jsou vlastně zpracované podle paragrafu 11 zákona o vzduší. Je tady spousta otázek, bohužel, které se musí projednat, a je to nějaký řád, takže... Poprosím pana inženýra Kuka, který chtěl reagovat na způsob měření, který je to tak dělal. Já bych snad jenom upřesnil, měření probíhalo celý týden, provádělo firma Pál, inženýr Černý, která v podstatě dělá měřový dominantě, většinu jako většinu měření a vyhodnocení toho měření se dělá, takže se měří sledka, řekne se, takhle to vychází. On v rámci toho měření zároveň sleduje počasí, sleduje výsledky na jiných měřících stanicích a pak přes hodnoty výsledků na měření na těch jiných stanicích a přes jejich roční úměry přepočítává a z toho určuje zhruba, jaká je pár pozuší tady. Děkuji. A pak chtěl možná ještě pan Černý Bajer, pardon, ještě měl už slovo. Chtěl bych se vyjádřit těch hodností těch metodik ATM a SIMOS. Ve své podstatě tyhle ty metodiky jsou dlouhodobě nějakým způsobem uměňování, zpracovávání, prostě vyplány nějaké druhy, tak aby dávaly hodně dobré výsledky. Že srovnání s metodikama, které se používají zahraničí, dávají velice dobré výsledky vlastně o toho vnitřním zatížení jako takovým. Metodika SIMOS je používána do 100 km od zdroje jako takového, když se hodnotí ten vlastní zdroj toho vnitřního toho zatížení. Co se týče hodnosti při obtékání úkolů a kanionech ulic, já k tomu mám těch kanionů ulic, kde by bylo vhodné použít nějakou jinou metodiku. Je v České republice na ústna spočítána prostě výuky. Třeba Legerová si budeme představit, že prostě by za nějaký takový model stál. Nicméně, dle mého názoru, zrovna tohle to bylo tady tak, kdyby obtékání a kamery by měly nějakým způsobem zásadní vliv na tu kvalitu toho vzduší. Děkuji. Poprosím pana inženýra Bajera. Dobrý večer, já jenom v krátkosti, já jsem spolupracoval s Stigmanem Smrkářem na rozporové studii nebo na její posouzení, takže bych jenom 4 body, protože tady z toho jednoho vystoupení to vyplynulo jako být tak, že jsme panu Muskovi dotleskali, že bych řekl, že jsme to OK a posudy se s tím tak vypořádal, ono tomu tak nebylo. Ta otázka stejných vstupů a různých výsledků bylo to primární, jsme jako jeden z podkladů požadovali přepracovat ve stylu studií a vysvětlit to, co nebylo jasné ani nám. Takže to bylo
věci, takže rozdílné výsledky mezi rozdílovou studií v oznámení a rozdílovou studií v dokumentaci, tak jak jsme to i požadovali, nejprve z toho posudku patrné, byly dány jednak tím, že v té druhé verzi bylo provedeno jiné rozložení dopravy, nikoliv tedy průměrné 24 hodin, ale nám převážně výměnu, dále tím, že byly upraveny sklony, pozdové příležitosti, dokonce dopravy, nebo hodně výrazně ovlivňují hloubu emisního faktoru. Současně je upřesněný i rychlostní chtěli jsme současně, aby vzniklá studie doložila metrologici, která byla použita pro vypracování rozdílové studie. Chtěli jsme, aby vzniklá studie byla počítána s využitím programu Metra 2013, protože v předcházející verze pracovali s emisními faktory z Mefigula 6 a s emisními faktory v Centru dopravního výzkumu. Tím jsme odstranili i problém, který jsme chtěli vysvětlit z hlediska podmínky PM10 a PM2, abychom odstranili problémy a pochybnosti, tak jsme vyžadovali, aby jednak byly uvedeny všechny použité emisní faktory, aby byly provedeny a doloženy emisní bilance na jednotlivých komunikacích v podzemním parkingu a aby byl vždy modelově doložen postup, jaký byly bilance emitovány, tak to by byly kontrolovatelné a aby byly i na tomto veřejném projednání obhajitelné. Ještě tady padla ta poznámka k výpočtovým modelům. Když se podíváme na naši partner legislativy, tak tam připouští model SIMOS, MAPEM a nějaký SIMO EURIS. To se píše v té části legislativy, že je a možná i použít pro výpočet v tkaninech, legislativci po něm odpovědně, že tento model má nadprve dané emisní faktory, které se tady nějak ovlivňovat rokem stáří vozidel a podobně. Takže zůstávají pro Česko dva modely, model ATEM a model SIMOS. U nich je vzáno to, co je zase v posudku uvedeno, a aby se dosáhlo alespoň částečně reprezentativních výsledků, tak vždycky ta rozdílová studie počítá příspěvky ve výpočtové síti, tedy dýchací zóny člověka a současně počítá i na hlavních fasádách objektů, aby se zachytilo tedy to, co by mohlo být rozdíl mezi přízemní příspěvky k místní zátěži a mezi těmi hlavními fasádami objektů. Děkuji. Děkuji za reakci. Když se tam máme, jestli tady pro problematice ovzduší, tak prosím. Lukáš, tak opět metrologický dopravy na nás. Tady byl vychvalovaný systém výpočetní modelu ATEM a SIMOS s tím, že tyto modely jsou vyplané a vyplané téměř do dokonalosti, tak jenom uvedu takovou drobnost, byla tady měřící stanice GNU, která, jak říkal tady pan odborník, není validovaná, nicméně výsledky z ní vycházejí. A my tady máme porovnání výsledků z této monitorovací stanice GNU. Je to oxid usyčitý, hodnota, průměrná roční hodnota v roce 2010 bylo 41,5 mikrogramů na metr krychlový, to znamená překročení limitu. Ovšem z modelu ATEM vyšla hodnota 35,44 mikrogramů na metr krychlový, to znamená rozdíl 6,81 mikrogramů. To příliš nevypovídá o tom, že ten model by byl k něčemu. Můžu vám samozřejmě naservírovat ty hodnoty jiné, třeba stanice Bitumově, kde je druhá nevalidovaná stanice. Tam byla ta hodnota 33,22 mikrogramů na metr krychlový a model ATEM dal hodnotu 20,02, což je rozdíl 13,2. To je pěkně, prosím, 30% rozdíl v těch hodnotách. Já jsem zvyklý, že pokud provádí nějaké měření, tak s tím heslo jedno měření, žádné měření. Pokud ty měření sobě navzájem odporují, tak prostě to musím udělat znova a pořádně. Pokud si ty modely navzájem odporují, tak zřejmě bude třeba ty modely vyhodit a nahradit.
talent je něčím, co funguje. Ale já si po tom, co jsem tady slyšel, nejsem tak docela jist, že je někdo schopný vytvořit takový model, který by dokonale postihl tu situaci, v které se nacházíme. A zřejmě za pět let třeba dojde k tomu, že odborníci se zase sejdou, usoudí, že je potřeba přepracovat metodiku a my budeme jenom vzpírat na to, jaké hodnoty z toho vypadávají. Takže při té příležitosti tady znovu zopakuji, že výsledky, kdy rozdíly dosahují 15 až 40% hodnot, nepovažuji za reprezentativní, nepovažuji ani za výhodné a nepovažuji ani za použitelné. Pak bych ještě poprosil, kdybyste mi dokázali někdo odpovědět na proces schvalování té úpravy územního plánu, protože se tady zabýváme EIO, bavíme se tady o variantách 100, o variantě 165 a stále nemám u vás žádný výstup, jak se zachováte v tomto případě, kdy ta úprava, která byla pořízená nezákonně, což odkazuji na judikáty Nejvyššího správního soudu a následně Městského soudu v Praze. Děkuji a poprosím na reakci chci reagovat na je pravda to, co jste řekl, teď naprosto, nicméně je tam jedno zase takové ale. Kdyby tyhle ty stanice, o kterých se bavíme, byly validované, což znamená, že prostě měly větší umírací schopnost, tak by ty čtverce vypadaly jinak. Já k tomu můžu říct jenom jednu věc, jak mě to opravdu jako docela zaráží, protože když mám v roce 2011 nějakou koncentraci 37 mikrogramů a najednou z roku na rok mi narostl na 52, tam já se obávám, že s tou stanicí něco v tu dobu prostě nebylo pořád. To je můj názor. Prosím, už tak na mikrofon, takže ať ten skupinka je slyšet. Myslím, že tohle to souvisí právě s tím, že kamion začne jít přispořilo, zavřel se Barabický most a veškerá kamionová ruda v hlavní době je vedená tudy. Takže tam je opravdu spokojený názor. No. Takže ve chvíli, když já si myslím, že to je, že to je ten zvolený rok, se to stalo. Já z hlediska kvality ovzduší budu jenom rád, když se síť automatického městského monitoringu validovaných stanic se rozšíří o co nejvíc. Klidně prostě, pokud prostě do toho vyskakují stanice budou zavedeny, bude to jenom dobře pro model, pro jako vyhodnocení toho stavu jako takového a pro vlastně hodnocení kvality jako takový. Že jestli můžete zkusit na městskou část pro 11, ty prostě data prostě nějakým způsobem měření validovaly a bylo uváděno v rámci toho, v rámci těch měření hydrometeorologického ústavu a nějakým způsobem, jak se má bylo nacházeno nebo zacházeno.